Srí Lanka je ostrovní stát v jihovýchodní Asii v blízkosti Indie. Díky svému umístění a kráse je nazývána perlou Indického oceánu. Je to rozmanitá země, je domovem mnoha náboženství a jazyků. Převládá zejména buddhistický odkaz. Základnu církve adventistů zde tvoří asi 4000 členů a 37 sborů, z celkové populace čítající 20 milionů obyvatel. Adventistická škola a seminář Lakpahana je jediným školícím centrem pro církevní pracovníky. S rostoucí členskou základnou rostou i nároky na toto centrum. V Lakpahaně se potkávají noví členové, zdravotní pracovníci, administrativní pracovníci a kazatelé směřující na misijní pole na Srí Lance i v zahraničí. V současné době tuto školu navštěvuje asi 370 studentů. 85% z nich je z jiných náboženských skupin a Lakpahana tak má velkou odpovědnost. Několik bývalých studentů zde poznalo Ježíše. Díky studiu, sboru i oddělení sobotní školy se zde život lidí, jako je Jaya Dias, obrátil o 180 stupňů. Jaya nepochází z křesťanského prostředí. V Lakpahaně našla místo, kde může vyznávat svou novou víru. Zde praktikuje hodnoty a zásady, které vedou její každodenní život. Teď Jaya pracuje v adventistické nemocnici Lakeside ve městě Kandy. Zde má jedinečnou příležitost přiblížit se k lidem prostřednictvím léčby a výuky. Během setkání s pacienty či zdravotníky Jaya zdůrazňuje, že naše tělo je chrámem Božího ducha a proto se o něj musíme starat. Prostřednictvím slov povzbuzení a upřímné péče si Jaya získává skoro každé srdce. Pro ní je to příležitost dotýkat se druhých tak, jak to činil Ježíš, a ukazovat jim jeho lásku. Je pro mě požehnáním být součástí Boží rodiny. Jsem Bohu velmi vděčná za to, že mě povolal ke službě. Jinak bych byla jen další sběrač čaje. Studium na Lakpahaně je pro mě velkým Božím požehnáním. Jaya je vděčná za to, že má přístup ke křesťanskému vzdělání, protože to změnilo její život. Lakpahana teď naléhavě potřebuje rozšíření, protože počet jejich členů je již tak vysoký, že místa pro setkávání již nedostačují potřebám. Prostě nemáme dostatek místa k sezení. Přidáváme židle na balkón nebo dolů do sálu. Musíme i do předsálí, abychom mohli přijmout všechny, kteří chtějí přijít do sboru. Lakpahana potřebuje vhodnou církevní budovu, aby se sem vešli věřící a o sobotách mohli přicházet další. Prosím, modlete se za všechny potřeby v této oblasti, modlete se i za církevní pracovníky. Toto čtvrtletí se můžete spolupodílet na tomto stavebním projektu prostřednictvím darů 13. soboty.